Dobrý den, Bratislavo, ahoj. Já jsem si připravil takovou záležitost, která není možná úplně obvyklá. A zatímco tady můj předřečník se držel takové té, trošku řekněme, vyšší vrstvy vizí a podobně, tak já sklouzávám k čistě technickým záležitostem a budeme se dívat, jak se dá něco konkrétního nakonfigurovat. Když se zaměřím na základní takové síťové služby typu name server a podobné věci, tak tam mně funguje nějaké zálohování, řekněme, té služby nebo vysoká dostupnost té služby hned díky vlastně konceptu té služby u name serveru, primární name server, sekundární nebo master, slave a podobné záležitosti. U jiné služby, u DHCP, tohle to přímo v základu úplně není. No a já, když budu mít síť, která už není úplně malá, když od ní potřebuju nějaké rozumné fungování, tak mě přece jenom začne zajímat, jak s vysokou dostupností tu DHCP službu začít poskytovat. Budu tedy potřebovat asi dva DHCP servery, no a v tom nejjednodušším provedení se já jako administrátor mohu snažit o to, abych na obou dvou serverech měl shodné konfigurace. Dobře. Pak přijde otázka, když budu mít pro nějakou síť tam dynamický pool přidělovaných adres a v jeden okamžik jeden z DHCP serverů skolabuje a chtěl bych, aby druhý převzal nějakým způsobem i stav toho skolabovaného DHCP serveru, tak to už bude malinko složitější. Naštěstí implementace DHCP serveru od konzorcia ISC něco takového umožňuje, podporuje režim, ať už mu budeme říkat failover nebo master slave. Ale pořád mi ještě malinko zůstává otázka, kde, jak zařídím, abych ty konfigurační údaje měl jenom jednou, v jednom exempláři. Nemusel se starat o to, aby dva exempláře byly totožné, abych je musel nějak ručně synchronizovat. Ano, mohu třeba využít NFS pro uložení takových konfigurací, sdílet je pro oba dva ty servery, ale není to úplně ono, ta NFS složka mi tam zase vnese nějaké potenciální riziko single point of failure. Tak my se na to zkusíme podívat maličko jinak, kdy asi začneme od té celkové architektury. Budeme se na ten obrázek dívat od spoda, kde mě přicházejí požadavky od klientů. Řekněme, že ty požadavky přicházejí ze sítí, které jsou přivedeny na nějaký router nebo routery a na nich je aktivována služba DHCP Relay, ať už ji budeme říkat takhle, nebo jestli budeme říkat UDP Helper. Prostě záležitost, kdy požadavky těch klientů přesouvám na dva konkrétní DHCP servery, jejichž adresy jsou v konfiguraci toho routeru. Eventuálně mohu mluvit o tom, že mám klienty připojené přímo do té samé sítě, kde působí ty DHCP servery. DHCP servery mám tedy dva v režimu master a slave, ať už mohu jim říkat tady DHCP 1, DHCP 2, a mezi nimi funguje nějaký jejich vlastní protokol, můžeme mu tedy říkat DHCP failover. Na základě něj jednak ty DHCP servery zjišťují, zda oba dva jsou naživu, a zároveň tam dochází ještě k něčemu dalšímu, sice k tomu, že oni si sdělují, jak mají nebo nemají zaplněné DHCP půly, komu pronajali své vlastně adresy. A tyto informace navzájem spolu sdílí. Takže když by jeden z těch DHCP serverů odpadnul, tak okamžitě je schopen ho zastoupit ten druhý, protože i on má informaci o tom, kdy, jaké adresy byly komu zapůjčeny. No a teď začnu řešit ten problém toho sdíleného úložiště konfiguračních údajů. Já využiju službu LDAP. Tato varianta je k dispozici jako standardní součást ISC DHCP serveru, aspoň pro
protokol verze 4 takovým víceméně oficiálním způsobem, že to je přímo v distribuci ISC DHCP serveru zabudováno. Takže s tím nemám žádné další komplikace, jenom to umět správně nastavit a používat. Tady na tom mém obrázku je vidět, že mám k dispozici dva LDAP servery, mohu jich mít víc. Mezi nimi probíhá vzájemná replikace, master-master, nebo chcete-li multi-master replikace, takže mám zaručeno, že obsah datový na těch jednotlivých LDAP serverech je totožný. Já bych v podstatě i mohl ten obrázek ještě trošku zesložitit, takže by DHCP server číslo 1 nemusel komunikovat výhradně s LDAP serverem číslo 1, ale mohl by umět komunikovat i s nějakým dalším LDAP serverem, třeba tedy s tou dvojkou. Otázka je, nakolik to je nebo není rozumné, případně nakolik je nebo není rozumná ta situace, kdy tady ten DHCP server na mém obrázku komunikuje jenom s jedním jediným LDAP serverem. Já jsem k tomu přistoupil zhruba tím způsobem, že DHCP servery mám dva, když kvůli případné ztrátě jednoho LDAP serveru přijdu de facto i o DHCP server, tak to nebude až tak úplná tragédie, protože budu mít ještě druhý DHCP server. Naopak, kdybych se snažil komunikovat s oběma dvěma LDAP servery, tak ona nastává nepříjemnost v okamžiku startu toho DHCP serveru, kdy on se jaksi jednou rozhodne, s kterým LDAP serverem bude komunikovat, na který bude vznášet své dotazy. A to jednou otevřené spojení on si nechá otevřené trvalé a už nějak dál to potom neřeší. Takže mě aspoň pro můj případ nasazení vychází tohleto schéma o něco zajímavější. Jak vypadají konfigurační soubory? Když se podívám na konfigurační soubor samotného DHCP serveru, tak tady v té první části, kterou promítám, jsou uvedeny především údaje, s jakým LDAP serverem se spojit, jak se na něj autentikovat, pokud je to potřeba a podobné záležitosti, čili server, port, zabezpečené spojení, hlásím se jako nějaká identita UID rovná se DHCP s nějakým heslem. Co pro nás je zajímavé, jsou až ty dva poslední řádky, LDAP base, distinguished name, odkazují se na nějaký kontext, kde ten DHCP server pak bude něco hledat, řeknu za chvíli podrobněji. A pro mě ještě zajímavější je pak ten poslední řádek. Klasický DHCP server, když nastartuje, tak si jednorázově ze svých konfiguračních souborů přečte konfigurační údaje o sítích, o hostech a dál s nimi pracuje a jak si nedbá na nějaké případné změny, ke kterým v těch souborech dochází. Pokud bych tady neměl tu dynamickou metodu a měl bych tam výchozí metodu static, tak by to fungovalo v případě LDAPu úplně stejně. DHCP server by si při svém startu přečetl konfiguraci jednotlivé LDAP objekty a na další případné změny v tom LDAP adresářovém stromě už by nebral zřetel. V případě dynamické metody je to o něco pestřejší. Zhruba to funguje tak, že různé definice sítí, půlů, případně jiných nějakých vlastností se sice považují za statické, ale veškeré potom dotazy od klientů, čili dotazy na vlastně host záznamy nebo nějaké záležitosti, jestli ten host je členem nějaké třídy, podtřídy, tak ty potom mohou být prováděny dynamickými neustálými dotazy do LDAPu. Takže když já potřebuji do konfigurace DHCP serveru za chodu DHCP serveru přidávat nebo rušit nějaké objekty, záznamy jednotlivých hostů, tak kvůli tomu nemusím potom ten DHCP server restartovat, aby si přečetl novou konfiguraci, protože on si pro ty jednotlivé hosty neustále dynamicky do toho LDAPu sahá. Použiju-li tuhletu dynamickou variantu, kterou
já osobně, nebo aspoň pro své pracoviště, preferuji. Druhá část té DHCP konfigurace v souboru klasickém DHCP-DConf se potom týká toho, jaké mám jednotlivé DHCP servery pro ten režim master-slave, jaké jsou jejich adresy a nějaké číselné údaje týkající se jejich spolupráce. Aniž bych zabíhal do úplných detailů, tak tady z toho asi pochopíme, že já mám být tím primárním nebo master-slavem, že moje adresa je to, co je tady na tom řádku address, a adresa mého slave partnera je na tom řádku peer address. Další časové tady nějaké údaje, a to si dovolím přeskočit, to nás v tuhletu chvíli nezajímá. DHCP server při svém startu vlastně si čte obsah toho konfiguračního souboru. Kromě toho, co já jsem tady uváděl, tam mohu případně mít i další klasické konfigurační údaje pro nějaké sítě, hosty. A v okamžiku, kdy vyčerpám, přečtu dokonce ten konfigurační soubor a měl jsem tam odkaz ještě na službu LDAP, že tam jsou také nějaké informace, tak DHCP server pokračuje tím, že se spojí s tím LDAP serverem a další konfigurační údaje si přečte z něj. Čili zpočátku, když si třeba nejsem přesně jist, jak se co přesně zapisuje v tom LDAPým světě, tak mohu si ty konfigurace nechat, nebo jejich část nechat v těch klasických souborech a vedle toho si pokračovat v experimentování s tím, jak se co zapíše do LDAPu. Postup konfigurace, kdo jste, jak si už se setkal s LDAPým světem, řekněme, že nějak tak tušíme, o čem LDAP je, že tam mám nějaké objekty, které mohou obsahovat nějaké údaje, nějaké atributy konkrétních typů. A to, co tam může být obsaženo, tomu se vlastně říká schéma. Já to schéma LDAPu pravděpodobně budu muset rozšířit o ty DHCP definice. Pak pravděpodobně budu muset nastavit nějaké ACI, access control, přístupová práva k těm objektům. Asi budu chtít vybudovat nad nějakými atributy indexy, aby se objekty rychleji vyhledávaly. Pak řekněme, že již mám klasický DHCP konfigurační soubor. Součástí distribuce ISC-DHCP serveru je skript, jehož prostřednictvím mohu vzít tu klasickou konfiguraci a on mě ji převede do LDAP podoby, vygeneruje LDAPovský LDIF soubor. No, ten potom stačí naimportovat do LDAPu a jsem v podstatě hotov. Ale můžete se setkat i s nějakými drobnými obtížemi, protože jsme třeba zvyklí, a ten DHCP server vůči tomu byl tolerantní, jsme zvyklí to do těch konfiguračních souborů psát v nějaké zkrácené, zjednodušené podobě. Takže třeba tam, kde v zápisu jedna dvojtečka MAC adresa v definici třeba nějakých subklásů, tou jedničkou vyjadřujeme, že se jedná o Ethernet, tak bychom správně měli psát 0,1, protože i s tou úvodní nulou tak to budou potom sestaveny LDAP dotazy. No a v tomto, jaksi v této podobě potom string 1 dvojtečka a 0 1 dvojtečka pro ten LDAP je něco jiného a musím zkrátka ty údaje tam mít přesně tak, jak bych chtěl, nebo jak je po mně vyžadováno. Tady mám ještě nějakou zmínku o definicích subtříd, ale zatím bych to také asi přeskočil. My jsme v tom DHCPDConf viděli, že se odkazují na nějaké BaseDN, na nějaký výchozí kontext v tom LDAP serveru. A teď v tomto výchozím kontextu si každý z těch dvou DHCP serverů najde takový svůj startovací objekt, jehož jméno, distinguished name, je odvozeno od názvu toho DHCP serveru, čili tady pro mě jsou to ty dva objekty, CN rovná se DHCP1 a DHCP2. Jsou to takové v podstatě jenom pomocné objekty, které slouží pouze k tomu,
abych je měl jako objekty třídy DHCP server a aby v nich byl obsažen atribut DHCP service distinguished name. To by mělo být tedy totožné, protože to je teprve to správné výchozí místo, ten výchozí kontext, ve kterém je uložena definice těch DHCP konfiguračních příkazů přetvořených do objektů LDAPu. Čili toto jsou vlastně jenom taková dvě ukazovátka na místo, kde je podstrom té příslušné DHCP konfigurace. No a jak to potom vypadá? Jak vypadají takové objekty? Takže obvykle máme v DHCP konfiguraci zavedeny definice nějakých sítí. No tak tomu tady odpovídá DHCP object class DHCP subnet, případně ještě rozšířený pro nějaké další optiony. No a název toho objektu tady musí vlastně odpovídat číselnému vyjádření té sítě, čili tady se jedná o nějakou síť 147.32.76.0. A pak se popisují další vlastnosti už tím zase LDAPovským LDIF způsobem, prostě LDAP objekt. Takže podle nějakých konvencí řeknu, že maska je široká, dejme tomu 22 bitů. A mohu uvádět, nebo musím uvádět třeba broadcastovou adresu, adresu implicitního routeru a místo těch tří teček si tam ještě můžeme představit adresy name serveru, jméno domény, adresu časového serveru a podobné věci, tak jak jsme zvyklí uvádět v konfiguraci DHCP serveru v definici sítě. Takhle teď, jak to asi vidíte před sebou, tak vám to možná přijde trošku divné. Já projdu ještě ze slajdu další objekty a pak se pokusíme o živou ukázku. Dál mohu mít jako samostatný objekt i pool, čili definovanou množinu volně přidělitelných adres. To je objekt, který si nějak pojmenuji a je uveden jako pod objektem té sítě, pod tím kontejnerovým objektem, který mi popisoval samotnou síť 147.32.76.0. No a DHCP range vyjadřuje tedy rozsah adres. Případně bych tady mohl mít nějaké doplňující údaje, jaké množiny klientů smějí z tohoto půlu čerpat. No a asi třetím nejčastějším typem objektů pak může být definice jednotlivých konkrétních počítačů, klientů, serverů, jak už si to tak řekneme. Takže tady na ukázce nějakého asi nějakého učebnového počítače je vidět, jak by se zadefinoval počítač do sítě 10.11.58.0. Dám mu nějaké v podstatě nezajímavé z pohledu LDAPu jméno objektu PC1158, mohu tam mít nějaký komentář. No a pak hlavně tam uvedu DHCP HV address, čili MAC adresu toho počítače. A jako další option třeba jméno, které by mělo být DHCP protokolem tomu klientovi sdělováno. A hlavně asi tedy pevnou IP adresu, kterou si tady dál předepisuju. Samozřejmě mohu tam uvést celou další škálu konfiguračních údajů, co mě napadá, adresa TFTP serveru, adresa image, který se stahuje a tak dál. Podobně jako tomu je u klasického DHCP serveru, akorát prostě tady musím vědět, jak to přepsat do té LDAP podoby. Pokud mám klientské počítače ještě dál nějak rozdělitelné do nějakých tříd, podtříd, třeba lepší počítač, tady třída VIP nebo počítač běžného zaměstnance či studenta, tak tady je ukázka, jak se definuje třída v té LDAP podobě. Tam, kde v klasické DHCP konfiguraci říkám, ano, je to nová třída a rozpoznává se podle hardwareu, match hardware, tak stejná klauzule se mi objevuje i tady. A
v té spodní polovině pak ten druhý objekt je potom ukázka konkrétní definice počítače, který spadá do třídy VIP. A tady u toho CN, u toho kanonického jména, si všimněte té úvodní 0.1 toho vyjádření, že jde o Ethernet. Tak, to jsou takové ty suché definice. Poslední, myslím, můj slide, ano, je o možných problémech, na které narazíte. Já jsem tady na té úvodní, na úvodním obrázku s architekturou jsem ukazoval, jak mám DHCP server a jak mám LDAP server. V mém konkrétním případě to není tak úplně pravda, protože já to provozuju na shodném serveru, který je sice virtuální, ale z tohoto pohledu je to jedno, a spíš jsem narazil na problém, kdy v jakém pořadí ty služby musí startovat, tak jak to pořadí bylo definováno od přírody, tak to úplně nevyhovovalo, protože jako první startoval DHCP server a on se nedokázal nakonektovat na ten LDAP server, který dosud nebyl k dispozici, a začala tam vznikat pak nějaká kruhová závislost těch startovacích skriptů, případně dnes asi různých služeb u systémd nebo něčeho podobného, a bylo potřeba do toho zasáhnout. Dál je potřeba si jaksi zvykat nebo uvědomovat, kdy jak si sahám nebo jak ovlivňuju DHCP konfiguraci a jak mi do toho promlouvají ještě LDAP konvence. Já mám možnost si tu DHCP konfiguraci, že jo, všelijak strukturovat, tak jak používám vlastně všelijaké skupiny záznamů uzavírané do závorek složených, tak v LDAPím světě zavádím nové kontejnerové objekty a nové vlastně podstromy, to tomu zhruba odpovídá. Musím si jaksi uvědomovat, co si můžu, co si nemůžu dovolit, co, jak s čím souvisí. To pro někoho, kdo na ten LDAP není úplně dennodenně zvyklý, může být trošku obtížné. Další takový hezký paradoxní problém souvisí s tím, když potřebuju restartovat ten DHCP server, aby on si přečetl novou konfiguraci. Mně se zpočátku stávalo, že ten druhý partnerský DHCP server nepochopil, že došlo k restartu toho partnera. On při použití prostě skriptu pro restart to nepochopil v tom krátkém časovém úseku, k čemu došlo, a následně vznikaly určité problémy. Takže jsem se byl nucen naučit používat skript ve variantě stop, podívat se z okna start, a to už tomu dodalo dostatečné časové zpoždění, aby ten partnerský DHCP server pochopil, co se stalo, a byl schopen jaksi čistým způsobem vzít na vědomí restart toho mého DHCP serveru. No, a pak je ještě potřeba, co také se mi občas podaří, jak si tu chybu udělat. Občas se člověku stane, že někde zrecykluje nějaké PCčko a Ethernet adresa se mi pak objeví v tom DHCP stromě u dvou různých host objektů. Ten DHCP server v případě té LDAP konfigurace to nemá úplně rád, protože LDAP dotaz vrátí jako výsledek dva objekty, a to je považováno svým způsobem za chybu, protože se očekává, že výsledkem bude právě jeden objekt, který má dotyčnou ethernetovou adresu. Takže to jsou takové problémky, na které člověk může narazit a musí se začít učit pracovat s tím LDAP světem a koukat i do logu LDAP serveru, jak přesně vypadají dotazy a jaké výsledky vracejí. Tak, no a k tomu tady povídání se pokusím ukázat na skutečně živém LDAPu. Ještě si to tady malinko upravím. Toto je administrátorská konzole, nikoli tedy od OpenLDAPu. Já používám jinou věc, která se jmenuje OpenDJ. Tady se díváme, doufám, že to jakž takž vidíte, já jsem zápasil s velikostí těch fontů včera tady,
tak vidíme nahoře tu nejvyšší ten kontejnerový objekt, to O rovná se fitchu.cz, což je totožné s tím objektem, na který jsme se odkazovali v DHCPD.conf jako na Base Distinguished Name. A tady bychom viděli objekty LDAP a PADLA, což jsou ty moje, jak jsem měl ve slajdech, ty DHCP1 a DHCP2, tak u mě se jmenují ve skutečnosti trošku jinak. A tady v té pravé části potom je vidět, že opravdu se jedná o to, že je to objekt typu DHCP server. A DHCP server distinguished name je CN rovná se DHCP pod tím kořenem o fitchu.cz. Takže tadyhle v tom DHCP já pak mám vlastně opsán, přepsán ten konfigurační soubor a když si to takhle rozkliknu, tak je vidět, že je zde asi spousta definic pro jednotlivé sítě, které jsou tímto DHCP serverem obsluhovány, ať už nějaké privátní sítě, nebo tady bychom narazili i na veřejné sítě. Tak já jsem tam zmiňoval tu 147.32.76, tady mi to naznačuje, že to je kontejnerový objekt, ve kterém ještě něco je. Si rozkliknu ten samotný objekt. No a vidím tady definice, na jaké jste asi tedy zvyklí. Je tady ta maska sítě, broadcastová adresa, default gateway, tak, jak jsem to měl na tom slajdu, a přibývají NTP servery, jméno domény, podobné záležitosti, upřesněné doby pronájmu a tak dál, co ještě by se mi mohlo hodit. V tomto podstromu pak mohu mít další, samozřejmě kontejnerové objekty, nejvíc mě asi bude zajímat pool volně přidělovaných adres, tak to je v podstatě totožné, tak jak jsem to zase měl na tom slajdu. Definuji nějaké symbolické jméno toho poolu a definuji atribut DHCP range, rozsah přidělovaných adres. A nesmím zapomenout tady na ten atribut DHCP statement, kdy řeknu failover peer, čímž vlastně pro každý ten pool definuju, že se má zúčastnit na té spolupráci primární master a slave DHCP server, mají sdílet informace o těch přidělovaných adresách. V rámci tady té sítě si někdo, asi administrátor, i zavedl fixní adresy pro nějaké své počítače, takže to je záznam typu host, kdy zase klasicky vidím nějaká LDAP jména, která z pohledu DHCP jsou nezajímavá, z pohledu DHCP serveru je podstatné tady ta MAC adresa a přidělená fixní adresa. Pokud bych se díval tady někde dál, tak jsou tady zavedeny definice tříd, což můžete a nemusíte používat, jak se to komu hodí. Prostě když chci začít říkat, že nějaký počítač se někde do nějaké sítě s nějak definovaným půlem může nebo nemusí připojit, tak tady je něco jako NBZAM, čili asi notebooky zaměstnanců. A někde úplně bokem já pak mám pro jednotlivé lidi, no tak abych trošku aspoň ty osobní údaje chránil, tak ukážu sám sebe. Pro každého člověka tady mám jeho samostatný LDAP kontejnerový objekt a pod ním jsou potom definice jeho hostovských objektů, čili jím registrované počítače, s tím, že tady zahlédnete i nějaké timestamp a podobné věci, kdy ten objekt vznikl. To už jsou naše taková privátní rozšíření, protože říkáme, zaregistruješ si počítač, dobře, bude to platit jeden rok, za rok musíš prohlásit, ještě žiješ a tím prohlásíš, že máš dál zájem o držení této registrace. Tím, že DHCP server znovu a znovu z LDAPu dotazy získává informace o těch jednotlivých hostech, tak já pak paralelně si mohu
vyrobit nějakou aplikaci a dát ji k dispozici lidem. Ta aplikace těm lidem umožní to, čemu říkáme DHCP samoobsluha, čili lidé si sami zaregistrují MAC adresy jejich počítačů. Není nutno restartovat DHCP server, on to okamžitě bere na vědomí. Takže to je taková jaksi představa, jak lze DHCP a LDAP svět spojit dohromady za cílem dosáhnout nějakou vyšší dostupnost, high availability a případně dát ještě mým lipským klientům, uživatelům možnost, aby si sami komfortně registrovali svá zařízení a oni z toho pak mají i dobrý pocit.